Víte, jak se liší pohled na čínskou politiku v okolí prezidenta Pavla a v zahraničí? Víte, že Číně vyhovuje prodlužování rusko-ukrajinského konfliktu, protože se tím vyčerpává Západ, který nebude mít sílu na konflikt na Tajvanu? Víte, že čínský juan v globálním obchodě získává na síle? A na závěr perlička. Řekneme vám, kolik stálo občerstvení v letadle delegace Markéty Adamové Pekarové na Tajvan. Pojďme na to. Čínský prezident Xi byl v březnu zvolen po třetí hlavou největší a nejsilnější ekonomiky světa a stal se tak historicky nejdéle sloužícím čínským prezidentem. Jeho první zahraniční cesta nevedla do Spojených států, Japonska nebo Indie, ba ani do Spojených arabských emirátů jako po svém druhém zvolení. Jen několik dní po volbách jel prezident Xi na státní návštěvu svého největšího souseda, Ruska. Zatímco Spojené státy navštívil Xi během svého prezidentství čtyřikrát, do Ruska přijel už po deváté a podle analytiků britského týdeníku The Economist se s Vladimírem Putinem setkal ve funkci již 40krát. A víte, proč se čínský prezident rozjel právě do Moskvy, a to krátce poté, co byl vydán na prezidenta Putina mezinárodní zatykač? Analytik, člen pirátské strany Vladimír Votápek, má jasno. Čína si potřebuje osobně ověřit, jak to vlastně vypadá s Putinem, jak je na tom z hlediska zdraví, zda je schopen například vést hodinovou komunikaci se svým partnerem, nebo do jaké míry se nechává zastupovat různými dvojníky, protože to je ve veřejném prostoru poměrně silně medializované téma. Číňané si také musí udělat odhad, zda má ruská armáda vůbec šanci se udržet na ukrajinském území, nebo zda je spíš pravděpodobnější, že ji nadcházející ukrajinská ofenziva smete. Potřebuje vědět, jestli jsou Rusové schopni dodržovat dodávky surovin do Číny, protože to je z hlediska čínské ekonomiky velmi důležité. Tolik pohled českého pirátského analytika, nově poradce prezidenta Petra Pavla na nejčtenějším českém zpravodajském serveru. No nevím. Zatímco česká média spekulují o tom, že ruský prezident je vážně nemocný a píší o Putinovi, že seděl sklesle, podupával nohou a svírání područky křesla označují za možný příznak smrtelné choroby, zahraniční tisk to vidí jinak. Například britští analytici si všímají důsledků čínsko-ruských vztahů, nikoli v područky u křesla. Aby bylo jasno, se nebudeme zabývat zdravotním stavem údajně mnohokrát zemřelého, uprchlého, sesazeného a navíc dvojníkem zastupovaného Vladimíra Putina. Podívali jsme se však na politický a ekonomický kontext návštěvy čínského prezidenta v Moskvě. Prezidenti jednali o 12-bodovém čínském mírovém plánu. Ten Čína představila k prvnímu výročí ruského útoku na Ukrajinu. Kromě toho, že v něm nabízí pomoc při konstruktivních jednáních o poválečné obnově země nebo zdůrazňuje nutnost zajištění obchodu s obilím, vymezuje se proti jednostranným ekonomickým sankcím. Čínský plán požaduje na prvním místě uznání suverenity všech zemí a jejich územní celistvosti. To se samozřejmě netýká jen území Ukrajiny, ale v očích Číny také Tajvanu. Čína varuje před návratem mentality studené války. Bezpečí prý nelze dosáhnout rozšiřováním a posilováním vojenských bloků. Řešením války je podle čínského plánu pouze dialog a vyjednávání. Konflikt a válka nejsou pro nikoho přínosné. A Čína se ostře vymezuje i proti použití jaderných, chemických a biologických zbraní. Ruský prezident čínský plán ocenil a řekl, že je připraven zahájit mírová jednání s Ukrajinou co možná nejdříve. Podle týdeníku The Economist je od druhé světové války světová politika tvořena strategickým trojúhelníkem mezi Spojenými státy, Čínou a Ruskem. Po velké finanční krizi na začátku tisíciletí prý Čína prošla jistou deziluzí ze Spojených států. A i díky osobním vazbám čínského prezidenta začala na Rusko znovu pohlížet jako na možného partnera. Dnes možná o to více, že podle prezidenta Xi čelí Čína dlouhodobé konfrontaci se Spojenými státy, která by mohla vyústit v otevřenou válku na Tajvanu. Pokud by k válce mezi Čínou a Spojenými státy na Tajvanu došlo, zajišťovalo by Rusko dodávky energie, vojenské techniky a také diplomatickou podporu. Ostatně i nyní během ukrajinské války čínská a ruská armáda stále pořádají společná vojenská cvičení. Týdeník The Economist dále tvrdí, že Čína je připravena poskytnout Rusku potřebné zbraně třeba prostřednictvím Severní Koreje nebo Iránu.
Považuje totiž válku na Ukrajině za takzvanou zástupnou proxy válku, kdy na území Ukrajiny proti sobě ve skutečnosti bojuje NATO s Ruskem. A prodlužování konfliktu umožní Číně Západ vyčerpat tak, aby se podařilo dosáhnout domluvy o Tajvanu. Po skončení třídenních jednání vystoupili čínský a ruský prezident na společné tiskové konferenci v Moskvě. Prezident Putin uvedl, že během návštěvy podepsali obě země dohody o společné ruské a čínské výrobě televizních pořadů, o společném základním výzkumu nebo o klíčových bodech rusko-čínské ekonomické spolupráce do roku 2030. Rusko a Čína mají také lépe koordinovat spolupráci na mezinárodní úrovni. Podle prezidenta Putina vzrostl rusko-čínský obchod za poslední rok o 30%. V letošním roce má přesáhnout 200 miliard dolarů, tedy 4,4 bilionu korun, což je zhruba dvojnásobek českého státního rozpočtu. Rusko také podpořilo vzestup čínské měny v globálním obchodě, a to na úkor amerického dolaru. Chce, aby mezinárodní obchod mezi Ruskem, Čínou, Asií, Afrikou a Latinskou Amerikou probíhal nikoli v amerických dolarech, ale v čínských juanech. Dnes patří čínský juan mezi 5 největších světových rezervních měn. A čínské podniky mají zároveň podle Putina nahradit západní firmy na ruském trhu. Mimochodem, prezident Putin se na tiskové konferenci zmínil také o sportu. Kvůli bojkotování ruských sportovců plánuje Čína s Ruskem vlastní sportovní spolupráci v rámci tzv. Šanghajské organizace pro spolupráci. Vzpomínáte si, jak si čeští senátoři nedávno odhlasovali, že nesouhlasí s účastí ruských sportovců na olympiádě v Paříži? Na posledních letních olympijských hrách v Tokiu dostali ruští a čínští sportovci více medailí než Spojené státy s hostitelským Japonskem dohromady. Pokud by skutečně došlo k rozdělení sportovních her, pak se světová extraliga bude hrát bez Západu. Shrňme si to. Čínský prezident se s ruským prezidentem Putinem setkal snad už po 40., zatímco s ukrajinským prezidentem Zelenským, za kterým jezdí dennodenně všechny evropské delegace, je prý ochoten si zatelefonovat. Předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová navštěvuje Tajvan, zakazuje ve sněmovně TikTok a tváří v tvář čínskému levnějšímu telefonu se dožaduje amerického iPhoneu. Někdo to nahrává, ten hlas? Huawei, jo? To jste fakt? To nevím, jestli je dobrý teda. Nemáte na iPhone? Rusko s Čínou mezitím připravují strategii, která má vést k vojenskému a ekonomickému vyčerpání Západu a k umenšení vlivu amerického dolaru. Čínský prezident se netají tím, že spolu s Ruskem chce, aby se Západ, tedy země Evropské unie a Severoatlantické aliance, včetně České republiky, vyčerpal natolik, aby neměl sílu k další velké zástupné válce. Tentokrát nikoliv na Ukrajině, nýbrž na čínském Tajvanu. A česká vláda? Ta nyní pod heslem Patříme na Západ provádí revizi politiky s Ruskem a Čínou. A teď slíbená perlička na závěr. Víte, že objednávka občerstvení v letadle při cestě na Tajvan pod vedením předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové je téměř za 250 000 korun? Ve vládním speciálu se podává například pfeffersteak, uzená kuřecí prsa, čerstvé ovoce, kachní paštika, pivo, víno a sekt. Za poslance platíme my.